Pěkný den, začíná Express Hradce Králové. Dnes spolu navštívíme městský ples a taky si řekneme víc o startovacích bytech. Začínáme. Hradec Králové opět nabízí startovací byty pro mladé spoluobčany. Tentokrát se nabízí bydlení v Třepši a na Novém Hradci Králové. Startovací byty jsou pro mnoho mladých párů příležitostí, jak nastartovat svůj společný život. A v Hradci Králové takovou možnost teď dostanou. Jednou z podmínek je příjem minimálně 20 000 korun hrubého. Každý smí podat jednu žádost, přičemž manželé a registrovaní partneři jsou bráni za jednoho uchazeče. Vzhledem k tomu, že startovací byty jsou pronajímány na dobu určitou, tak po uplynutí té tříleté, klasické tříleté doby se vyprázdní a opět je nabízíme k dispozici novým našim mladým. Tedy mladým do 32 let těm, kteří buď v Hradci pracují nebo zde mají trvalý pobyt, to jsou naše priority. Já se domnívám, že to je obrovská pomoc, pokud si vzpomenu na svá mladá léta, tak samozřejmě otázka bydlení je s tou nejzásadnější. Těším se, že naši mladí této možnosti využijí, že tady založí rodinu, najdou si práci a budou to naši noví občané, naše nová generace, která tady v Hradci po nás nastoupí. Bydlení si v takovém případě hradí nájemce sám. Ceny jsou ale velmi lukrativní, aby se podpořil mladý pár nebo rodina. Jedná se totiž o 45 korun za metr čtvereční. Po losování dojde k výběru téměř 50 nových majitelů, nových nájemců těchto bytů. Jen připomínám, vlastně máme novou podmínku následně pro tyto nájemce. Domníváme se, že ten, kdo užívá byt města, by měl být také trvale hlášen k pobytu na území města, tedy budeme žádat ty nové nájemce, pokud ještě nemají trvalý pobyt v Hradci, aby se zde přihlásili co nejdříve. Vyplněné žádosti radnice přijme pouze osobně, a to 15., 22. a 29. ledna, vždy od 8. hodiny raní až po 17. hodinu odpolední, přímo v budově magistrátu. 5. února pak proběhne veřejné losování. Vítězný uchazeč si poté může být prohlédnout a rozhodnout se, zda na něj uzavře nájemní smlouvu. V případě nezájmu město osloví dalšího vylosovaného v pořadí. Plesová sezóna je v plném proudu. Štáb Východočeské televize se tak dal do gala a vyrazil protančit Střevíce spolu se zástupci města Hradec Králové. Kongresové centrum Aldis hostí jubilejní 20. ročník Královéhradeckého městského plesu. Po slavnostním zahájení otevřela plesové dění jako tradičně Filharmonie Hradec Králové. Program je zřejmě to nejlepší, co jsme v současné době mohli připravit. Myslím si, že jenom název hlavního orchestru Mundens Orchestra Martina Kumžáka hovoří za své, ale i další solisté, jako je Petr Kotwald a Iveta Blanarovičová, zaručují, že ten program bude opravdu luxusní. Já jsem hrozně rád, že se podařilo získat skupinu, respektive orchestr Martina Kumžáka z jeho solisty, protože jak již bylo tady řečeno při jejich představování, je to naše naprostá špička. Takže to, že hrají na plese v Hradci Králové, tomu jsem hrozně rád a téměř můžu říct, že si to považuji za čest. Moc si to užíváme, moc nám to líbí program. Petra Kotwalda jsem si teda všiml a docela se těším na něj. Užíváme, jsme velice spokojeni, že jsme tady teda a přejeme 20. výročí v podstatě plesu, ať se mu daří. Dnešní ples velice užívám, těšila jsem se na něj, je to jeden z největších plesů v Hradci Králové, takže jsem moc ráda, že jsem tady. Městský ples je prestižní společenskou událostí. Letos podle odhadů přilákal na 600 návštěvníků. Helena Pondělíčková, Televize V1. A pohledem na roztančený sál se s vámi, milí diváci, rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.